se nám to tady rozrůstá. Přibyli další hráči, dokonce David Hero přišel ze svého sídliska. Tady sídliskový sen probíhá. Můžeme sledovat další nájezd. A výborně golman, výborně, opravdu nutno cenit práci golmana. Tady máme nového. Tak ten se rozjel, ale David Moravec je to vedle, nevadí. Nádherný nájezd. Ale fandíš, komu fandíš? Panterům. Zařvi to pořádně do toho. Panterí! Dobrá, výborná, to potřebujeme takové.